je tam, malade. Je první. A to se neobjíždí, jo? Ne. Tak se mějte. Ahoj. Ahoj. Čau. Jak to bych chtěl, můžete si koupit. No, hurá. No, konečně. Utomní pohár. Já jsem řekl, že nemáte prapory ani. Máte smutek, že vám už byl prezident. Počkej. Jo, jo. O, Mike. To jsou chybou. No, vy nám to nevidíte, ty vole. Voilà.